V následující části vysílání uvidíte druhou část záznamu tiskové konference Městského úřadu ve Vimperku. Setkání s novináři společně připravili starosta města Pavel Dvořák a místostarosta Bohumil Petrášek na středu 25. června. Nový provozovatel tepelného hospodářství přebírá vlastně odpovědnost za dodávky tepla pro obyvatele Vimperka, přebírá majetkově, kupuje budovu kotelny v bývalém areálu a kotel na Štěpku, část rozvodu do Sklářské ulice, zbytek všechno má v nájmu. Dohodli jsme se na tom, že cena bude garantovaná a nárůst bude pouze inflační. Pokud nedojde k výrazné změně vstupu, samozřejmě nikdo nejsme schopen ovlivnit cenu plynu, která bude, po případě cenu štěpky, která je to smlouva na 15 let, takže za 15 let nikdo nejsme schopen říct. Ale základní nárůst je pouze inflační a potom podle toho, jak budou narůstat ceny vstupu a v podstatě ta cena tepla je regulovaná pořád energetickým regulačním úřadem a v té smlouvě jsou i, bych řekl, mechanismy na úpravu ceny i v případě, že by ta cena přestala být celostátně regulována. Součástí smlouvy není pouze převzetí úvěrů, ale garance, smluvní garance investic v hodnotě asi 15 milionů v reálném čase, který jsou tam ty podmínky. Jedná se o investiční akce ve čtvrti Karla Weise v současné době, plus je tam ještě dodělání zhruba asi objemu, tuším asi okolo 12 milionů, nebo tak nějak na sídlišti. 12 metrů na sídlišti tohle. Čili to je součást toho, že ta smlouva vytváří objem přes 50 milionů. Převezmou ho, ne od 1. července, převezmou ho později, ale od 1., protože jsou tam administrativně nějaké problémy se zaregistrováním smlouvy, nebo zaregistrováním firmy, která tady bude vytvořena jako dceřiná společnost, která bude přímo Energie AG Vimperk, nebo Teplo Vimperk. A vlastně ta administrativa, která kolem toho je, registrace u soudu a to, takže ta oficiální převzetí bude někdy během měsíce července, nejpozději k 1. srpnu, ale práce, které jsou nutné provádět, už se provádějí v současné době. To znamená projektová příprava na rekonstrukci teplovodů ve Vajzovce už probíhají dneska. Na pátek 27. června byl na Vimperském zámku připraven další ročník již tradičního nočního koncertu dechového orchestru Základní umělecké školy ve Vimperku. V průběhu večera vystoupily také mažoretky a skupina historického šermu Berit. K nočnímu koncertu dechového orchestru se vrátíme v 33. vysílání, které můžete sledovat od 14. do 21. srpna. Thank you.
Amen.